Tak dobrý den. Dnešní hodinu se budeme věnovat opakování analytické geometrie v rovině. Víte dobře, že to je kapitola, kterou už máme probranou, a protože nás čeká písemné opakování tohoto tématu, tak jsem si pro vás dnes vybrala opakování formou skupinové výuky. Pracovat budeme s našima známýma, jak jim říkáme, pracovat budeme s olinkama, máme tady celkově 6 skupin, takže 5 all in one, 1 interaktivní tabule. Jsem ráda, že už jste se rozdělili do skupin, jste všichni tam, kde máte být, a připomínám, abyste soubory, na kterých třeba budete pracovat, tak abyste je nezavírali, aby je měla připravená vždycky další a další skupina. Veškeré zadání měly všechny skupiny umístěné v cloudu, ve Smart Ampu, ve Workspaceu. Třída se Smart Ampem pracuje poměrně často, takže nebyl problém vysvětlovat ovládání tohoto softwaru. My jsme měli k dispozici 6 stanovišť. Nemůžu říkat, že to byla různá stanoviště, protože vždycky jsme rotovali skupiny jenom po lichých nebo po sudých místech, takže vlastně vždycky 2 skupiny ve třídě pracovaly na stejné aktivitě. K té rotaci docházelo zhruba po 11 minutách, tak abychom zvládli i nějaké úvodní seznámení se všemi těmi aktivitami, které jsme dělali nebo budeme dělat v hodinách. A samozřejmě je také prostor mít pro závěrečné zhodnocení, které jsem tentokrát zvolila formou online testu. Veškeré zadání mám umístěné právě ve Smart Ampu z toho důvodu, že ho mají děti vlastně kdykoliv k dispozici. A co si myslím, je velice zajímavé a považuji to za důležité, že ten přístup k těm úlohám, které byly vlastně řešeny tady ve škole, mají i z domova. Protože Smart Amp je právě cloudové úložiště, takže všechno to, co tady děti dělali, měli k dispozici, tak si mohou vlastně z domova udělat znova, připomenout si všechno tu aktivitu, kterou jsme tady měli, a eventuálně se mohou dostat i na nějaké zajímavé odkazy, které jsem si dovolila ještě do toho Workspaceu přidat vlastně navíc, takže děti, které jsou aktivní, si toho mohou nastudovat ještě mnohem víc, než to, co jsme dělali jenom v té dnešní hodině. Na takovýto typ hodiny se musím poměrně výrazně dlouho připravovat. Nicméně, když probíhá ta hodina sama, tak já nejsem svázaná tím, že bych někomu něco říkala, vysvětlovala, ty děti pracují opravdu samostatně. Takže moje role je spíše jenom takového moderátora a možná řekněme takového toho usměrňovatele, takže když vidím, že mi někdo nepracuje, tak já ty skupiny jak procházím a kontroluji tu činnost, tak samozřejmě vždycky i dám najevo, že se mi třeba práce někoho z nich nelíbí a že by měl být aktivnější. Na druhou stranu vím, že mám tady některé velmi tiché až introvertní děti a i tím ta pozice toho pozorovatele dělá dobře. Velmi dobře se mi pracovalo při opakování znalostí o funkcích. Měla jsem 4 vyučovací hodiny, které na sebe navazovaly a vlastně probíhaly v takovémto obdobném stylu a stihli jsme si zopakovat všechny znalosti, které jsme potřebovali. Ta práce byla neuvěřitelně intenzivní, to bylo to pro mě naprosto překvapující, já jsem snad nikdy neviděla děti tak makat v hodinách, takže to bylo moc pěkné. Výsledky byly po takovémto opakování téměř o celý jeden stupeň lepší, než když jsme to dělali takovou klasickou formou zadat příklad, spočítat, zkontrolovat, jdeme dál. A ta intenzita práce, ta byla pro mě opravdu velice překvapivá.